vítám a jsem ráda, že jste se poměrně hojném počtu dostavili. Vypadá to, že český národ začíná být opravdu naštvaný. Nesluší, ale my jsme pro dnešní den vymysleli takový heslo a tím bych ten náš projev pokon, ukončil. Nasrát! Takže, přátelé, užijte demonstraci, sundejte tu vládu, která nás ničí a hodně štěstí. Vážení přátelé, já bych ráda začala naše setkání tím, čím začínají všichni slušní lidé, když přijdou k pánovi domů, který má narozeniny. A má je dneska náš pan prezident. Proto jsme vytvořili blahopřání a tam u toho petičního stolečku, až vám ho přečtu, tak kdo budete chtít, můžete ho podepsat. Vážený pane prezidente, v čase, kdy se účastníte valného shromáždění OSN a hájíte zájmy České republiky, věřte, že ani my jsme na vás, vaše úsilí, ale ani na vaše narozeniny nezapomněli. Víme, že v tento náročný době má náš národ ve vaší osobě významného zastánce. A až budete pronášet svou řeč OSN, všichni naši lidé, kteří vám věří, jsou s vámi. K vašim narozeninám proto přejeme hodně radosti, lásky, sil, odhodlání, trpělivosti a především zdraví. A rádi bychom vás požádali, abyste i vyšetřil své zdraví. Nejen na zlost vašim odpůrcům, ale především proto, že chceme oslavit z té výročí naší republiky s prezidentem Milošem Zemanem v čele. Praha, Hradčanské náměstí, 28. září 2015. Se tady vlastně sešli. Naše slavná vláda zticha, v tichu a nenápadně připravila návrh zákona, který znemožňuje úplně všechno občanům, který mají právo na to vyjádřit svůj vlastní názor. Jsme připravili další dopis panu prezidentovi. Tentokrát se nikoli s blahopřáním, ale pouze s přáním a spíše s výzvou. Vážený pane prezidente, my níže podepsaní občané České republiky jsme rozhořčeni jednáním vlády České republiky, která jedná zcela evidentně v rozporu se zájmy lidu Čech, Moravy a Slezska. Ústavní zákon o referendu, který má nyní k projednání poslanecká sněmovna, je v naprostém rozporu s požadavkem i právem českého národa mít možnost rozhodovat o své budoucnosti, o závažných skutečnostech, které tuto budoucnost vytvářejí. Předkládaný návrh zákona vylučuje možnost všelidového hlasování o věcech, které my, občané České republiky, považujeme za klíčové. Stávající vláda České republiky chce mít možnost přenést právo rozhodování na vybranou skupinku politiků, kteří v řadě případů naprosto pozbyli důvěry svých vlastních občanů. Vládu nezajímá postoj národa k invazi podobné migraci. Nezajímá ji ani stále silnější volání lidu po odchodu z Evropské unie a NATO. Skupina politiků má rozhodovat o smlouvě TTIP, kterou občané dokonce ani nemají vidět, ale která se jich dotkne ve všech ohledech.
Vláda ignoruje požadavky českého národa a chová se jako špatný vlastník, nikoli dobrý správce země. Vážený pane prezidente, vzhledem k tomu, že už nevidíme jinou možnost, žádáme vás, abyste využil svého ústavního práva a podpořil národ České republiky, jak jste nám to slíbil při inauguraci. Prosíme vás proto o odvolání této vlády a jmenování vlády úřednické, která s vaší pomocí dovede zemi k řádným volbám. Vláda, která si neváží vlastního lidu, si nezaslouží, aby jí byla nadále lidem důvěra věnována. Podepsáni účastníci demonstrace na Hradčanském náměstí 28. září 2015. Čas, abychom uvedli našeho prvního hosta, ale než se tak stane, ráda bych vás upozornila na jednu věc. Když jsem viděla záběry z pořadu Michaely Jílkové Máte slovo, tak jsem měla pocit, že vidím obrácení Ferdiše Pištory. To, co říkal pan Babiš před rokem, že je Rusko agresor, a že je třeba zvýšit sankce, tak najednou v tomto pořadu ne. Najednou je to jediná země a Putin je jediný člověk, který může zvrátit Sýrii a vyvolat tam mír. Ale co je ještě důležitější? Začal mluvit o migrantech a to jsem myslela, že mě opravdu porazí. Já jsem v tom jeho projevu slyšela skutečně Tomia Okamuru, Radima Fialu, Janu Wolfovou, prostě vyčabroval všechny naše politiky, sloučil to všechno dohromady, úhledně upravil a vydal to za svý. Bojí se o koryto! Ale já bych vás ráda upozornila na jednu věc a varovala vás. Tyhle ty kopie, tyhle ty klony, který to používají jenom tehdy, když se jim to hodí. Nevole! Vás hodí zase do stejné propasti. Nevoli, volte originály, zamyslete se nad tím, kdo to říkal od začátku, kdo s tím přišel, z koho si dělali srandu. Nenechte se omámit hezkými řečmi, třeba někdo Kobliho, přesně. A teď mi, přátelé, dovolte, abych vám představila jeden originál, a to je nikdo jiný než Tomio Okamura. Dámy a pánové, milí přátelé, naše vláda hanebně kapitulovala a podřídila se bruselskému diktátu. Jsme ve válečném stavu a naše vláda souhlasila s tím, že na naše území dobrovolně pustíme nepřátelské a nelegální migranty. Jenom připomínám, že Islámský stát vyhlásil Evropě oficiální válku. To hraničí s vlastizradou. Žádáme demisi této vlády a nové volby. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD povede nekompromisní politický zápas proti ztrátě svobody, samostatnosti a proti nebezpečí islamizace. Ve sněmovně jsme již letos
třikrát navrhovali referendum občanů o vystoupení z Evropské unie, aby sami občané se mohli závazně vyjádřit o své budoucnosti. Navrhli jsme také letos postavení islámského práva šaría a džihád mimo zákon. Reakcí na naše návrhy zákonů byla vždy jen arogance vlády a zamítnutí. Nedáme se odradit a budeme to prosazovat znovu a znovu. Navrhneme to znovu při každé další příležitosti. Nezastaví nás a nekoupí. Zítra v poslanecké sněmovně navrhneme a podnikneme kroky k vyslovení nedůvěry vládě. Potřebujeme vládu, která hájí tuto zemi, a ne vládu bruselských posluhů. Současná politická reprezentace nemá mandát k tomu, aby rozhodovala o tak zásadních věcech, jako je faktické zrušení suverenity naší země a darování části našeho státu nepřátelským a nelegálním přistěhovalcům. To už to bylo! Vládní politici ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL v uplynulých letech jakékoliv problémy s nelegálními migranty popírali. Dělala to i vláda ODS a TOP 09. A podporovali Brusel a Washington v destabilizaci zemí v Africe, na Blízkém východě a v Ázii, podporovali války, které jsou základní příčinou současné krize. Klíčem k řešení migrační krize není přijímání imigrantů. Hořící les neuhasím tím, že si vezmu hořící stromy domů, ale že požár uhasím. Řešení je pouze okamžité ukončení války na Středním východě a stabilizování zemí v severní Africe. Znamená to, že Evropská unie musí v prvé řadě nekompromisně tlačit na svého v uvozovkách spojence USA a donutit je, aby přestali vyvážet válku do světa a přestali destabilizovat cizí země. Vláda premiéra Sobotky je loutkou Bruselu a Washingtonu. Nehájí v prvé řadě naše národní zájmy. A právě USA a Evropská unie svou politikou podpořili teroristy z Islámského státu, a tedy i invazi ilegálních imigrantů do Evropy, což je zločin. A já si proto troufám tvrdit, že i tato naše vláda je zločinná, protože nejenže neprotestovala proti těmto krokům USA a západních zemí, ale zároveň zradila svůj národ a vydává ho na pospas nepřátelským vetřelcům. Samozřejmě je třeba ihned všechny migranty vrátit do jejich zemí za hranice Evropské unie a současně hranice neprodyšně pro nelegály uzavřít. Plně v souladu s našimi platnými zákony v České republice. Po 70 letech od konce druhé světové války jsme v největším ohrožení. Naše země i celá Evropa jsou cílem útoku milionů Arabů, vyznavačů islámu a muslimských běženců. Přesto jsem optimista. Věřím, že naši občané poté, co je tak neuvěřitelně politici zradili, budou žádat skutečnou demokracii, nikoli vládu stranických oligarchů ovládaných washingtonskou lobby. Věřím, že demokracii budou žádat občané všech evropských zemí, kde vládnou stranické oligarchie. Věřím, že občané
pokud budou mít vládu ve svých rukou, svou zemi a sebe nezaprodají a národní státy své země před vetřelci uchrání. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD znovu v parlamentu navrhne demokratický zákon o referendu, který nám tato vláda loni v únoru zamítla. A to, abychom mohli hlasovat i o mezinárodních smlouvách, abychom mohli politici zavázat k uzákonění přímé volby a odvolatelnosti politiků, abychom si například my občané mohli závazně vymoci soudní reformu, aby soudci nebyli neodvolatelní až do smrti a mnoho dalších potřebných zákonů. Chceme, aby měli občané právo se závazně vyjádřit o směřování naší země. To zásadní poselství je, že řešením celého problému, s kterým se nyní potýkáme, je mír a zavedení skutečné demokracie. Pamatujte si to. Mimochodem, právě protože u nás není demokracie, tak si politici mohou dovolit navrhovat věci, které jsou zcela proti vůli drtivé většiny občanů a potom spoléhají na krátkou paměť nebo možná i na nějaké ty koblihy. Mimochodem, to, že tady všichni společně navrhujeme jako řešení mír a skutečnou demokracii, si prosím zapamatujte. Až budou média a politici lhát, že dnes se tu sešli nějací extrémisté nebo fašisté. My chceme žít v míru a v bezpečí. To je naše svaté právo a pokud nám ho vláda upírá, pak taková vláda nemá právo na další existenci. Premiér Sobotka mě veřejně v médiích pomlouvá, že jsem populista, když žádám spolu s naším hnutím Svoboda a přímá demokracie SPD referendum o vystoupení z Evropské unie, aby se občané sami mohli vyjádřit. Je to dobytek! Evropská unie, přesněji evropská vláda, na níž se podíví naši vládní politici z ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL a většina europarlamentu, včetně poslanců vlády pana Sobotky, poněkolikáté zradila naše národní i evropské zájmy a to zcela jasně proti vůli drtivé většiny Evropanů. Mimochodem, v této souvislosti bych rád připomněl ten neskutečný názorový veletoč, který předvádí tato vláda. Ještě letos v dubnu většina vládních europoslanců v Evropském parlamentu hlasovala pro kvóty pro ilegální imigranty do České republiky. Děkujeme přátelům motorkářům, že nás přišli opět podpořit na naší akci. Takže jenom připomenu, že letos v dubnu, jak jsem sdělil, tak ještě počkáme.
nás přišlo podpořit 200 motorkářů, jsem se teďka dozvěděl, takže to je skvělé. Kdyby náhodou média psala, že jich bylo jenom 20. Takže bych jenom připomněl ještě jednou ten neskutečný názorový veletoč, kdy většina vládních europoslanců letos hlasovala v Evropském parlamentu pro kvóty pro ilegální migranty do České republiky. A právě na základě tohoto dubnového rozhodnutí Evropského parlamentu, kde naši vládní europoslanci zradili Českou republiku, tak se teď ty kvóty přijímaly. Mezitím ovšem naši vládní představitelé zjistili, že názor veřejnosti je opačný a vlastně zcela názorově obrátili. Prosím, nemějte krátkou paměť, jelikož volby budou asi až za 2 roky. Ve skutečné demokracii, která ovšem v naší republice není, je naprosto přirozené, že občan má právo žádat nápravu toho, co je špatné a s čím nesouhlasí i během volebního období. To je demokracie, nikoliv populismus nebo xenofobie. Ano! Dovolte mi také upozornit, že tato vláda již vyčlenila na tyto nelegální, nezákonné imigranty již několik miliard korun na úkor sociálního zabezpečení pro naše potřebné seniory. Hamba! Máme v naší republice 1 milion handicapovaných spoluobčanů a téměř 2 miliony našich spoluobčanů žijí na hranici chudoby. Podle mého názoru, z toho důvodu, že naše republika je zadlužená až po uši, mimochodem připomínám, že tuším do roku 1992 jsme byli republikou s přebytkovým rozpočtem, poté, co nastoupila takzvaná demokracie, tato zastupitelská demokracie, kde vládne stranická oligarchie, nikoliv občané, nikoliv přímá demokracie, to je ten švýcarský model například, tak je země rozkradená a zadlužená až po uši. To znamená, my si musíme prostě dospěle vybrat. My v našem hnutí jsme si vybrali. Nemáme na to pomoci celému světu. Musíme si vybrat, komu pomůžeme. A my v našem hnutí máme jasno. Morální právo na pomoc mají naši občané, jelikož naši, i moji, i vaši předci, že víte, že z maminčiny strany jsem Moravák, tak to... Tak naši předci tady tu zemi po staletí budovali. Mnozí naši předci za tuto zemi i umírali. A naši lidé mají v prvé řadě morální právo, aby se stát o ně postaral, pakliže jsou potřebnými spoluobčany. Mimochodem, navštívil jsem osobně 2 tábory pro nelegální imigranty, respektive zařízení ve Vyšních Lhotách a Bělé pod Bezdězem. Například v Vyšních Lhotách nebyl ani jeden křesťanský uprchlík, všichni jsou vyznavači islámu. To je realita. A závěrem mi dovolte nejenom poděkovat hlavní organizátorce tohoto shromáždění, mojí kamarádce, paní Radce Zemanové, kterou jste před chvíli slyšeli. Děkuju moc, Radku, je to neúnavná bojovnice. Děkuju také všem, kteří vystoupí po mně, protože jsem rád, že se tady vystřídají zástupci jiných sdružení či jiných uskupení, takže jsem rád, že můžeme stát postupně na společném pódiu a že jsme se alespoň pro tuto chvíli spojili, což je dobře. A také bych vás rád požádal o podporu naší papírové petice za referendum o vystoupení z Evropské unie, aby vy sami jste mohli rozhodnout o své budoucnosti, jestli ano nebo ne, a kterou můžete podepsat tamhle v bílém stanu, který je po mé levici, nebo je
ke stažení na našich stránkách www.spd.cz. Jsme zemená uprchlickou krizí, která v kontextu dalších problémů, zejména ekonomických a politických, hrozí zhroucení celého evropského systému. Zde je třeba jasně a hlasitě dát najevo všem našim politickým špičkám, stejně jako představitelům Evropské unie, že my, občané České republiky, požadujeme ukončení válečných operací na Blízkém a Středním východě, nevměšování se do vnitřních záležitostí těchto zemí, jakož i zemí Afriky, Ukrajiny a Balkánu, a nastolení míru v těchto končinách poté, co budou poraženy a odstraněny struktury Islámského státu, účelově vytvořené, podporované a vyzbrojované Spojenými státy a jeho vazaly. V kontextu těchto opatření je třeba vyzdvihnout a podpořit statečnou politiku maďarského premiéra, pana Orbána. Stojícího na stráži nejen jeho země samotné, ale také ostatních zemí Evropy, včetně Česka. Neméně statečným je pak postoj premiéra Slovenské republiky, pana Fica, který na rozdíl od naší politické garnitury doopravdy hájí zájmy své země a jejího lidu. Vezměme si příklad z těchto lidí a buďme naopak velmi tvrdí a nekompromisní v požadavcích na naše politiky, kteří v evropské zaslepenosti vlastními benefity zarazují denodenně svůj národ a svou zem. Vstupovat do Evropské unie. A je zvláštní, že materiály, doklady o referendu, podle kterého jsme tam vstoupili, byly skartovány ne do 72 hodin, ale během 24 hodin, aby se k ním nikdo nedostal. Takže já si myslím, že všichni víme, jak se nám v té Evropské unii vede. Přišli jsme o národní výrobu, přišli jsme o zemědělství, přišli jsme o školství, které je naše budoucnost. A především jsme přišli o naši svrchovanost. Byli jsme svobodná země, ať se říká, kdo chce, co chce. A neměli jsme omezení. Ale dnes nemůže náš národ vůbec nic, nesmí nic, a jestli to bude takhle dál, tak budeme prostě otroky. A vzhledem k tomu, že přece jenom nejsem člověk čísel, tak jsem nám pozvala člověka, který nám o tom něco poví. Kdysi jsem slyšela velmi zajímavé srovnání, že mezi pravicí a levicí je vlastně velmi jednoduchý rozdíl. Že pro pravici je kapitál cíl a pro levici prostředek. Jenomže důležité je, že obě ty složky ten kapitál potřebují. Ale ten kapitál musí vytvářet naši lidi v naší zemi a ne, že bude odcházet někam tam, kde vůbec ničemu není téhle zemi. Ano. A tak já vás prosím, abyste mezi námi uvítali Petra Hampla ze Svobodných. Pánové, spoluobčané, děkuji za pozvání na tuto akci. Jak slyšíte na mém hlase, dal jsem jí přednost před svým zdravím. Udělal jsem to rád, protože bych se s vámi chtěl rozdělit o některé věci, které jsem ještě nikdy neřekl a které mi připadají hodně vážné. Takže děkuji za to pozvání. Já jsem byl požádán, abych tady mluvil o Evropské unii. Nevím, jestli to víte, ale já jsem svoji první řeč proti Evropské unii pronesl někdy v květnu 2003, tedy před tím referendem o vstupu. Bylo to takové, že už mě podruhé nepozvali na žádné shromáždění, které bylo v rámci
těch akcí, ale to jedno. Ono už tehdy v tom roce 2003 bylo jasné, že ta Evropská unie, že to smrdí, že to bude průšvih a že to musí skončit nějakým velkým debaklem. Možná, že mnozí z vás na to pamatujete. Tehdy nám slibovali takové tři věci. Slibovali nám prosperitu, bezpečnost a že se v Čechách přestane krást. Pamatujete na to? Tak se podívejme, jak to dopadlo s tou prosperitou. Dneska je v České republice podle oficiálních statistik 300 tisíc a reálně přes 500 000 lidí, kteří už jsou bez práce tak dlouho, že ztratili všechny pracovní návyky, ztratili schopnost stavit novou práci a pravděpodobně se z toho už dokonce života nedostanou. Sedí doma, spousta z nich mají problém s alkoholem, spousta z nich jsou na cestě k bezdomovectví. Když si vezmete, že ty lidi mají nějaké rodiny a podobně, tak je zasaženo přes 1 000 000 lidí. A připomínám, když se Česká republika začínala připravovat na vstup do Unie, tak u nás tenhle problém vůbec neexistoval. Takže to je ta prosperita, kterou jsme dostali? Slibovali nám, že se přestane krást, ale to jsme ještě netušili, co to jsou ty takzvané evropské fondy. To jsme ještě neměli představu, co všechno se může dít. A ono nejen, že se krade. Tady byla dokonce vypěstována celá nová společenská vrstva, která vůbec nepracuje a která se živí jenom tím, že rozkrádá různé fondy. Přesně! To je ta menší korupce. A slibovali nám i, že tady bude bezpečněji. Tak co? Cítíte se bezpečněji než v dobách, kdy jsme se o svou bezpečnost starali sami? Nicméně já přes to všechno, co jsem tady řekl, jako ten, kdo byl mezi prvními, kdo upozorňoval na to, že Unie bude průšvih, tak teď to proti evropské nadšení trochu schladím. Protože upozorním na to, že jsou jiné problémy, které jsou horší. Před pár týdny unikla informace, že podle úředníků z Evropské unie, že ti úředníci byli překvapeni tím, jak jsou představitelé české vlády servilní, jak akceptují všechny požadavky, které dostávají a jak se ani nepokoušejí hádat nebo nepokoušejí se klást nějaký odpor. Možná si na ty články vzpomenete. Dobrá, zrušme Unii nebo z ní vystupme. A jsou i jiné věci. Víte, že je tady americké vyslanectví, že místo amerického vyslance si koupil jakýsi pan Shapiro a že se tady chová jako říjský protektor. Dobře, je to jeho svobodná volba, my jsme svobodná země, nech se jak chová. Ale česká vláda se mu v tom podřizuje. Dobrá. Takže asi budou muset zrušit i Spojené státy americké. A není to tak dlouho, měli jsme tady konflikt a rozhod máme s norskou byrokracií, která kradla české děti a která teď tady financuje zavedení norského systému odebírání dětí v České republice. A zase, představitelé české vlády se chovali, jako by ti norští byrokraté byli nadřízení. Asi budou muset zrušit i Norsko. Dámy a pánové, my bychom museli zrušit celý vesmír. Budeme se muset nejdřív udělat pořádek u nás doma. Problém je totiž v tom, že nám vládnou lidé s tou nejnechutnější mrzkou povahou. Lidé, kteří se chovají s naprostým opovržením a nenávistí vůči vlastním obyvatelům, a lidé, kteří projevují maximální servilitu a podajnost vůči každému cizinci, který ukáže peníze. A co hůře, spousta z nich je díky novému úřednímu zákonu neodvolatelná.
To znamená, že mají šanci zůstat ve svých funkcích do konce života a dělat takovou škodu. A co ještě hůře, jsou tady tisíce intelektuálů, kteří je v tom podporují a ještě pozbuzují, aby se chovali ještě hůře, které my za to platíme, aby se takhle chovali. To nejsou intelektuálové! Ale nedobrovolně! Hovada! Dámy a pánové, spoluobčané, jestli tohle chceme zastavit, tak už to není o tom, jestli se tady sejde 2000 nebo 8000 lidí. My musíme dostat do ulic milion lidí. Tohle už není o tom, jestli nějaká formace přiveze 5% a bude mít 12 poslanců, 15 poslanců. My potřebujeme 140 poslanců. A teď nejsme v tom stavu, abychom dokázali něco takového prosadit. Před každým z nás, před námi všemi, jsou ty dvě cesty. Buď to půjdeme cestou emocí, cestou vzteku, který je oprávněný, ale ze kterého nakonec nic nebude, budeme se dusit vlastním hněvem a nakonec půjdeme domů a všechno vyvane. A ta kobranská vláda si prosadí svoje. Chcete jít touhle cestou? Pak je taky ještě možnost, že se ten náš oprávněný vztek přitaví v jednání. Že budeme disciplinovaní, cílevědomí, pracovitní a obezřetní. Že se z nás tady něco způsob armády, která otočí poměry v téhle zemi. Co si vyberete? Jestli to myslíte vážně, pak mám na každého z vás takových 7 otázek. Neodpovídejte nahlas, ale odpovězte si je pro sebe. Čas. Dobrá, budu velmi rychlý. Času máme dost. My vám neuteče. Za prvé, jedna věc je být na demonstraci, druhá věc je práce. Jste ochotni dát tomu týdně 2 hodiny, 4 hodiny? To může budete roznášet letáčky, to může budete něco tisknout, to může budete diskutovat. Jdu maximálně, dobře. Potřebujeme koordinování. Nehledat se mezi sebou. Tohle je otázka toho členství ve velkých organizacích. Nedělat 1000 velkých organizací. Za třetí, potřebujeme dělat správné věci a ne ty důležité věci. Za další, potřebujeme zapomenout na minulé křivdy. Představte si, jestli za druhé světové války lidé, kteří by ve stejné jednotce, jestli by někdo řekl, že nebude bojovat, protože je s ním v týmu někdo, kdo mu přebral holku. Musel bojovat. My taky musíme bojovat. Za páté, potřebujeme uzavírat spojenectví i s lidmi z jiných částí politického spektra. Potřebujeme dočasně odložit svoje ideologie. Je to teď fakt důležitý. Ano! A za poslední, to nejdůležitější je disciplína. Já vám, když se mě někdy lidi ptají, jestli já budu kandidovat na nějakou funkci někdy, já to nevím. Protože prostě pracuji s nějakým politickým hnutím a udělám to, co bude zapotřebí. Jestli bude můj úkol kandidovat, budu. Jestli bude můj úkol kandidovat, nebudu. Protože nejde o mě. Protože jde o to, co chci vybojovat, jde o tuhle tu zemi. Prosím, buďte disciplinovaní, nehrajte na sebe. Jde o tuhle tu zemi. A takže úplně nakonec. Těšíte se na to, až tamhle místo té katedrály bude stát mešita vítězství? Chcete, aby se tady na Hradčanském náměstí jednou dělo, že tady někdo ukamenuje holku, protože byla znásilněná? Yeah!
Těšíte se na domovní prohlídky, jestli žijete ve všem podle šárie? Ne! Dámy a pánové, je zapotřebí, abyste něco začali dělat, abyste pohli zátkem. Teď už je to na vás, sorry. Neudělá to za vás žádné Kurvička, žádné Hampl, ani žádné Okamura. Tuhle zemi nezachrání kvipouni, tuhle zemi zachrání bojovníci. Prosím vás, buďte bojovníci, děkuju. Myslím, že na to už brzy dojde, zejména jestli těch podpisů panu prezidentovi bude dost. A teď poprosím Radima Fialu, který nám řekne o výhodách a nevýhodách Evropské unie a co nás s ní dále čeká, aby jsme věděli, proti čemu se máme stavět a proti čemu máme bojovat. Radime, má slovo. Dobrý den. Vážení přátelé, dnes se potkáváme ze dvou důvodů. Prvním důvodem je obrana demokracie a druhým důvodem je obrana suverenity České republiky. Jedno bez druhého nemůže existovat. Nezávislost naší země i demokracii čelí dnes stejné hrozbě. Tou hrozbou je likvidace národních států a vytváření evropského multikulturního superstátu. Naše politické elity jsou bezradné. Víte proč? Na demokracii ani na suverenitě naší země jim totiž nezáleží. Říkají, že naše hnutí SPD je populistické. Děláme prý nerealistickou politiku. Podřizovat se Bruselu, odmítat referendum, to je jejich realismus. Společně s Tomiem Okamurou jsme za poslední 4 měsíce již 3x navrhovali v poslanecké sněmovně referendum o vystoupení z Evropské unie. Když to bylo poprvé, tak víte, jaká byla reakce poslanecké sněmovny? Vládní poslanci za ČSSD, ANO a KDU se smáli. Takzvaná opozice ODS a TOP 09 hučela a bouchala do lavic. Úsvit pískal a komunisté nevěřící hleděli, kdo má odvahu tak k radikálnímu kroku. Dnes už se nikdo nesměje. S naší vládou jednají jako s protektorátní vládou a z Bruselu nám jasně řekli, co nás čeká. Konec samostatnosti a islamizace pod pláštíkem multikulturního ráje. Zároveň z něj výhrušky ekonomickými sankcemi a dokonce bojem s námi. S námi xenofobními Čechy. Schválení kvót je politické násilí na naší zemi. Vláda je smířlivá a nechce se dál bránit. My ale nejsme smíření. Nebo jsme zbabělci? Ne! Jsme na straně! Tohle je naše země a žádný jiný stát nemá skutečné ani přirozené právo o jejím osudu hlasovat. Jestliže se vláda rozhodla ustoupit tomuto násilí z Bruselu, pak porušuje zásadu zakladatele našeho moderního státu Tomáše Garrigua Masaryka. Násilí je třeba se bránit a ne mu ustupovat. Takovou vládu země nepotřebuje. Hnutí SPD zahájí zítra ve sněmovně kroky k vyvolání hlasování o nedůvěře vládě. Tomio Okamura bude znovu žádat referendum o vystoupení z Evropské unie. Budeme bojovat a nevzdáme to. Prožíváme neskutečně intenzivní manipulaci a cenzuru médií. Není náhoda, jaké cenzuře je vystaveno naše hnutí a Tomio Okamura. Není náhoda, jakým provokacím je vystaven prezident republiky. Dnes je veden útok na každého, kdo není na prodej a stojí v cestě bruselské klice. Ministr Dienstbier již chystá zákon o všeobecném referendu. Však zákon, který ve skutečnosti referendum o zásadních věcech zakazuje. Je to zásadní krok útoku na demokracii a svobodu.
Chystá se tak zákaz některých politických témat. Občané mají být zregulováni na politicky korektní ovce. Začínají se vás bát. Bojí se politicky aktivních lidí. A bojí se přímé demokracie. Přímá demokracie je strašák stranických sekretariátů politických stran. Politických stran, které prodávají své programy jako hokyně. Zprava zleva lžou voličům, aby den po volbách z nich udělali lidi podvedené a obelhané. Potřebujeme přímou demokracii, jinak tento marazmus nezastavíme. Potřebujeme skutečnou demokracii a nejen její imitaci. Imitaci udržovanou na dluh a pomocí mediální manipulace. Vážení přátelé, v tomto boji nebudeme sami. Jsem přesvědčen, že Němci, Francouzi a další národy se probouzí. Jsem hrdý na odpor maďarské a slovenské vlády proti diktátu. Budoucnost Evropy patří svobodným národům a jejich státům, které budou vzájemně rovnoprávně spolupracovat. Každý na svém a za své. Věřím, že budoucnost patří lidským a kulturním hodnotám naší země. Naše děti budou respektovat jiné národy a kultury, ale nesmí se stydět za vlastenectví a za Vánoce slavené z Ježíška. Tohle je náš domov a tak to zůstane. Děkuji. Já vám děkuju, že jste se sem dostavili. Prosím vás, dopravdy prosím vás, nenechte tuto zemi zničit panem Sobotkou a jim podobným. Volám po demisi ve zkráceném řízení referendum a přímé volby. To je cesta, jak se dostat z tohoto marastu. Panu prezidentu Zemanovi 71. narozeninám, pane prezidente, nejste sám, jsme s váma, nebojujete sám, bojujeme i my za vás, bojujte za nás, stojíme tady na náměstí a čekáme na vaše pokyny. Děkuju a pokud budete chtít přípitek naproti ostánku, můžete pohnat pravici panu Danálku, panu Zemanovi. Děkuju vám za pozornost, mějte se hezky a těším se, bojujte dál.